To zapečení mobilu v těstě je jenom jedna z cest, jak ukázat vypečte svého operátora. Takhle vidím, že to je OK kus penítka, kam někdo prostě zapek mobily, protože si dělal prdel. Problém je v tom, že ty lidi, čárky, že lidi jako... nepoznají, že to je kus perníku, jestli budou myslet, že to je třeba čokoláda nebo... Připomíná to něco? Tebe. Ne, mi to připomíná tebe, zase to je náhoda.